Ale asi to rozdílilo tou rukou. Nechci dát. Ono to se bude nebezpečné, když to nebude taková rána. Jo, radši do plachtu, uber, a ono to bude fungovat tak. Zemaky. Thank you.
tak jedem, jo? Yeah!
neviděl ten kompaktní tým, hrajete se měště jako půle, že se právě úplně jiný pohled. Jo, smutný. Je super. Thank you.
tady na tohle. On se budí pí, jo, on se budí třída. Děkujeme.
taky. Thank you.
dolů. Rovně, Marčo, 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 levá ruka rovně, pravá ruka. Thank you.
ten dát doma. Yeah.
Světního, Borovka, ty mi dobře náraní, jdeme, jo. Halo, takhle, ho na druhou, zasvětěvanou, jo, cokoliv. See you.